Dobrý den, i dnes jsou to Události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Dnes se podíváme na jedno fantastické pirátské představení a taky na spoustu věcí, které už se teď určitě stanou. Ale nejprve, jako vždy, krátký přehled zpráv. Lidé přestali během pandemie používat kondomy. Jejich největší světový výrobce je teď ve ztrátě. Podle největšího výrobce prezervativů na světě kleslo jejich užívání za poslední dva roky až o 40%, a to globálně. Výsledky průzkumu jsou celkem neuvěřitelné. Vyplývá z nich, že lidi nejsou ochotni nasadit si na pár minut tenkou vrstvu, aby nechytli nějaký virus. Výrobce se k používání kondomu snaží přimět masivní kampaní. Skončilo to ale podobně jako u českých očkovacích center. Zaretí odpůrci totiž jeho zaměstnancům propíchali gumy. Aha. Ale alespoň je teď jasnější, proč má Donald Trump 5 dětí. Senátoři podají ústavní stížnost na povinné očkování, rozděluje společnost, tvrdí. Skupina 14 senátorů se obrací na ústavní soud v souvislosti s vyhláškou o povinném očkování. Podle některých z nich povinná vakcinace nevede ke kolektivní imunitě a je zásahem do integrity těla. Jde o celkem zvláštní krok, protože zrovna Senát je víceméně domov pro seniory a ty jsou vedle kardiaků jednou z nejohroženějších skupin. Jestli by senátoři měli něco vetovat, tak je to spíš zákon o vyšším zdanění přesnídávek a povinných internetech. Rowlingová čelí kritice. Vadí židovští skřeti se zahnutým nosem. Ano, autorka ságy o Harry Potterovi to opět schytává kvůli vzhledu některých postav v jejich knížkách. Tentokrát se do ní opřeli Izraelci, podle kterých jsou skřeti v této sérii zobrazováni antisemicky. Je pravda, že všichni pracovali v bance a Voldemort, to je jasný neonácek. A podobu doby ho tu asi necháme a radši bez komentáře. Ale výtka, že Harry Potter naráží na izraelskou populaci, je celkem absurdní. Pokud se teda nenajde ten tajný osmý díl, ve kterém Hagrid ze své létající motorky bombarduje pásmo Gazy. Ale u filmu ještě chvíli zůstaneme. Po gigantickém úspěchu prvního epického veledíla ze ságy Piráti z Karibiku s názvem Piráti z Karibiku, prokletí černého kroužku, se autoři rozhodli ve franšíze úspěšného dramatu pokračovat. V prvním díle jsme mohli sledovat mrazivý souboj naší oblíbené pirátské posádky s ostatními loupeživými bandami ze všech koutů světa. Na jehož konci ztroskotali díky kanonádě ze strany vlastních spojenců, podpořené špatnou navigací v moři volební kampaně. Nyní přicházejí Piráti s neméně dramatickým sekvelem s názvem Piráti z Karibiku 2 – Fórum mrtvé strany. Tento díl se věnuje nesvárům mezi naší oblíbenou posádkou. Nesvárům, kterým předcházela dlouhodobá debata ohledně směřování jejich korábu. Zatímco současný kapitán a jeho první důstojníci by rádi nadále udržovali vytyčený kurz, víceméně doprostřed, stále více členů posádky se nebojí ozývat s požadavkem stočit loď prudce na levobok. Levo, to je z mý strany. Tady. A jejich hlasy už byly tak hlasité, že si to všimly i některé suchozemské krysy. Mořský vlk Ferjenčík se následně posádky začal formou ankety dotazovat, zdali by takovou změnu kurzu pak zvládli vysvětlovat fanouškům jejich loupeživé výpravy. Načež se mezi piráty rozpoutala ohromná bratrovražedná bitva, které v jednu chvíli byl plný Twitter a ve které dominoval především názor, že být dnes v Česku známý jako komunista není nic, co by nějak závažně zatěžovalo něčí pověst. Je to úplně v pohodě. Kanonýrka Markéta Rudá hlava a mysl Gregorová Ferjenčíkovi dokonce vpálila, a tady cituji přesně. Dido prdele, poškodil si stranu mnohem víc, než kdy dokáže Janka. A na rozdíl od ní, která dobrovolnicky maká dnem i nocí na tom, aby se nám to kvůli takovým jako si ty nerozpadlo pod rukama, se jen sápeš po placených místečkách. Což byl BOOM! Přesný zásah. Až Ferjenčík celou anketu raději smazal. Na následný dotaz ze souše, proč to udělal, se nechal slyšet. Chtěl jsem jenom kolegy upozornit na váš článek, aby se připravili na to, jakým způsobem o tom bude mediálně referováno a jestli jsou ochotni tuhle debatu vést nebo ne. A ve chvíli, kdy se anketa začala šířit mimo pirátské skupiny, přestala být reprezentativní, takže jsem ji smazal. Já myslím, že pokud bylo Ferjenčíkovou hlavní starostí, jak bude o pirátech mediálně referováno, sám touhle akcí odvedl poctivý kus PR-ové práce.
Nicméně, jak celá vzpoura na pirátském korábu nakonec dopadne, se dozvíme až ve třetím díle této ságy, který přijde po plánované velké sobotní řežbě. Na jímž konci se patrně řada námořníků projde po prkně. V pondělí vám řekneme, jak to dopadlo. A nyní se pojďme věnovat něčemu krásnému. Slibům. Ano, po 4 letech zase přichází nejhezčí fáze volebního období. Je tady období velkých plánů a představ. A my všichni můžeme v klidu zavřít oči a snít. V poledne se sejde vláda, aby schválila své programové prohlášení. Dokument, který vychází z koaliční smlouvy, kabinet konzultoval také se zástupci tripartity. Ti žádali, aby pětikoalice kladla mimo jiné větší důraz na modernizaci a digitalizaci průmyslu. Celý text chce Fialova vláda veřejnosti představit do konce týdne. Dokument by měl obsahovat harmonogram plánovaných změn, které chce kabinet během volebního období prosadit. Ano! Už je tady zase programové prohlášení vlády. Pokaždé to připomíná začátek nového vztahu. Nic není nemožné. Maluje se budoucnost. Akorát to většinou skončí tak, že místo do Barcelony jedete do Děčína na rozvodový řízení. A taky moc nepomáhá, že ten poslední partner, co tady byl 4 roky, nás několikrát týdně znásilňoval přímo do rozpočtu. V posledním programovém prohlášení Babiš například sliboval, že vybuduje vládní čtvrť, reformuje důchody, nebo že zatočí s uprchlickými kvótami. Vládní čtvrť sice nemáme ani dneska, ale aspoň, že ti uprchlíci se sem nedostali. Což je, když o tom přemýšlím, možná trošku škoda, protože mohli postavit tu vládní čtvrť. Že? Ale pojďme k tomu současnému prohlášení. Oblastí, kterým se chce Fialova vláda věnovat, je hodně. Tak se pojďme podívat alespoň na některé z nich. Jednou z priorit je doprava, konkrétně dálnice. S těmi chce nová koalice pohnout opravdu hodně. Zatím poslední otevřený úsek dálnice v Česku, D11 u Hradce Králové až za Jaroměř. Právě doprava patří mezi nejviditelnější vládní plány. Z hlediska dálnic, ty stěžejní stavby, jsou dálnice D35 jako paralela k dálnici D1 a zároveň Pražský okruh dokončení D1 u Přerova. Mělo by to být 200 kilometrů nových dálnic. 200 kilometrů za 4 roky. To není jenom maximální rychlost nové elektrické fábie, ale taky vzdálenost, o kterou by se měla do roku 2026 rozrůst česká dálniční síť. A je nutné říct, že to je dost optimistické číslo. Tím spíš, když si člověk uvědomí, kolik kilometrů dálnice podařilo vybudovat za celé tohle století. I blbý Maďarsko toho postavilo 5x víc. Maďarsko! Víte, jak vypadá maďarská dálnice? Takhle. Uvědomujete si, kolik zabere času tohle namalovat? Ještě, že v Maďarsku na to těch uprchlíků mají dost. U nás to tak slavné není. Nicméně, minulé Babišové vládě se nakonec podařila z prohlašovaných 200 kilometrů zprovoznit za celou tu dobu asi půlka. Což je v Česku pořád celkem fajn výsledek. Problematické je například dokončení D1 u Přerova. Tam už roky komplikují práce ochránci přírody a také místní hanácké obyvatelstvo. To zasypává kamením asfaltové válce, protože jsou přesvědčeni, že jim ty válce kradou duše. Dalšímu programovému tématu se budou věnovat hlavně Piráti. Samozřejmě tam oblast i digitalizace a tam mohu také říci, že vlastně v té nadrezortní digitalizaci pod úřadem vlády to je ta schoda také velká, ladí se tam detaily. Je to tak, Ivan Bartoš si dává za cíl digitalizaci státní správy. A pak ještě to, aby nebrečel, když mu syn řekne, že se chce zapsat do nového kroužku. Tyhle vtipy nás nikdy nepřestanou bavit. Nicméně, digitalizaci sliboval už i Babiš kdysi. Ano, a protože to skončilo fantastickým a jednoznačným úspěchem, tak Fialova vláda znovu slibuje digitalizaci státní správy. S tím, jak je státní správa zkostnatělá, bude úspěch, když se Miloši Zemanovi do konce jeho funkčního období podaří nainstalovat Avast. Jemu se to určitě bude hodit. Velkým tématem jsou tradičně také důchody, kterým se bude věnovat nový ministr práce a plození vnoučat, Marian Jurečka. Rezort práce se chce zaměřit na podporu rodin a taky změnu důchodového systému. Počítá třeba se zavedením minimálního důchodu. Programové prohlášení vlády má vycházet z koaličního programu, tak si myslím, že všechny ty věci, které mohly být potenciálně třecími plochami, jsou vydiskutované, nastavené.
Důchodový systém potřebuje velkou změnu, protože jeho stávající podoba, tedy zasílání 5 litrů před volbami, se už do rozpočtu úplně nevleze. Čeští důchodci si v poslední době půjčovali od státu a to je zjevně neudržitelné, hlavně pro firmu Zonky. Jak to tedy chce Petr Fiala a jeho parta řešit? Všem je jasné, že je potřeba šetřit. Kde to jenom jde? Letos dojde pravděpodobně k suverénně nejvýraznějšímu navýšení průměrného důchodu v celé historii ČR. Penzisté se dohromady dočkají navýšení v průměru o 1500 korun. Nejprve jim od 1. ledna důchod v průměru naroste 805 korun a dalšího navýšení o 700 korun by se měli dočkat v červenci. Přesně, důchodci totiž dostanou ještě víc než za předchozí vlády. Což je potřeba. A vůbec to nevadí. Protože to v klidu pokryje mýto ze všech těch nových kilometrů dálnic. Ne všem se ale plány na příští rok líbily. Jak už to tak bývá, vždycky se ozvou ti, o kterých se nemluvilo. V koaliční smlouvě řada věcí chyběla. Nebylo tam třeba ani slovo o cestovním ruchu, což je větší část ekonomiky než zemědělství. Přesně! Pomyslel někdo z vás na cestovní ruch? Napadlo to tady vůbec někoho? Cestovní ruch je větší část české ekonomiky než zemědělství. Takže okamžitě posypat pole solí, vzít farmáře za límec a mrsknout je na recepci do nejbližšího hotelu. Nebo je v té Hlíně klidně nechte, ale alespoň ať tam servírujou půl litr Plzně za kilo. Nicméně cestovní ruch se tam třeba ještě objeví, protože kompletní programové prohlášení by vláda měla zveřejnit do konce týdne. A měli bychom se v něm, kromě všech témat, dozvědět i konkrétní termíny, do kterých chce tyto body kabinet vyřešit. Hlavní bude alespoň trochu odlehčit rozpočtu. To ale nebude jednoduché ani pro vládu, ani pro lidi. O zdražujících energiích a stoupajících cenách bydlení už jsme tady mluvili několikrát, to ale nejsou jediné položky, kde si bude nutné připlatit. A to napříč republikou. Lidé ve Zlínském kraji si příští rok připlatí zejména za teplo. Například ve Zlíně zdraží teplo o 18%, ve Vsetíně o 40%. Zvýší se také cena vody zhruba o 4 až 5 korun za metr krychlový. Je to tak, třeba vsetínští obyvatelé si připlatí za vodné a stočné. Pokud bude zdražování pokračovat, budou si muset začít chodit pro vodu do řeky. To bude pro mnohé z nich znamenat šok, protože až doteď byli zvyklí brát si vodu z jezera. Nákladnější bude i cestování. Zvýší se například ceny v MHD. Zdražování energií zasáhne i cestující v hromadné dopravě. Třeba plzeňskému dopravnímu podniku stoupnou náklady na elektřinu o 100 až 150%. Radnice teď bude muset v rezervách najít navíc desítky milionů. A některá města rovnou plánují, že ceny jízdenek zvednou. A zdražování jízdného není jediná změna v ceně cestování. Vláda se chce mrknout i na slevy pro studenty a důchodce. Pokud ale máte ten skvělý nápad, že vystřídáte vlak za auto, moc si nepomůžete. Zdraží totiž palivo. I nové vozy. Poslední alternativou, jak se včas dostat do práce, tak jsou kolečkové brusle. Tento způsob cestování však pravděpodobně postihne nová daň ze směšného vzhledu. No, kluci a holky z pětikoalice toho nemají na řešení málo. Tak uvidíme, jak to zvládnou. V nejhorším se něco nestihne a premiér Okamura to tam za ty 4 roky prostě napíše znova. Ale aby jsme tady neupadali do nějaké velké deprese, za chvilku začíná olympiáda a my přejdeme na jiné myšlenky. Jenom škoda, že na letenky do Pekingu si budou čeští sportovci muset půjčit od prarodičů. Počkejte, tohle ještě není všechno. Máme toho tady pro vás ještě spoustu, třeba tyhle videa, a nebo tohle video, který jste koukali celý. Dívejte se na MOL TV, odkaz najdete dole v popisku a vyražte tam je toho mraky, že jo?